Čau, tady Tarik, Michal a Dominik. Čau. A Čau. vítáme vás u 7. dílu tady ze série Vysvobození za Kádiuse z Endu. A co dnešní díl budeme dělat, a chceš to říct? Ano, dnešním díle zdravím zároveň ještě své fanoušky, já to zapnu trochu díl, že budeme dělat most tady vlastně do pouště, tady, jak je ta pouště. Jo. Tak jo, já si pouštím stopky, dneska máme pořád neděli, 19. srpna, je 1:45 odpoledne, tak stopky běží, máme 47, takže nějak do čtvrtě bychom jeli. Jo. Tak jo, a z čeho ten most budeme chtít udělat, tak jsou to strombriky, a já tady dám ještě přepravit nějaký čutry, kolik tady máme pecí, 3, 6. Udo momento lidi, já si jenom musím skočit na záchod, jinak se už počču. Takže jde to u mě střihnout, že by to střihnul. Tak to ještě tak nejběžet, já to. Jo, tak to nějak uváděj zatím. Ok, takže teď zatím tam přepálit ty šutry a tady jsem tam přepálit ještě jídlo. A tím, než Dominik přijde, tak se tady portneme na ty souřadnice, já si tam dám waypoint. Domov. A chci se portnout tady na ty souřadnice, protože tam by mě zajímalo, co je. Korona 6, 3, 2, 4, 100 a minus 2500. Tady vidíte souřadnice, na kterých jsme, takže nějaký 3000 bloků teďka půjdeme. Aha, ok. A koukám, tady je vesnice, tak to byla ta jedna souřadnice. Okej. Okay. Je to vesnice. Dobrý vědět. Právě mě zajímalo, kdy to jsme tady šli. Dáme si screen. Kovárdu. Nemají, takže jdeme zpátky domů. Ne, nemají kovárdu. Takže to byly tyhle ty souřadnice. A co jsou ty druhý? Tady jsou zase tak daleko. 8, 7, 4. Od těch minulých teda myslím. A taky vesnice. Horská vesnice. OK. Zajímavá vesnice. 3, 2, je tu kovárna aspoň. Taky není. No, hele, to jsou fakt blízko vedle sebe. OK, jdeme zpátky. Waypoint tomu tak jo, čili to můžeme teda taky zničit tu cedulku. A je to. To už taky bylo hrozně dlouho ty cedulky. Šup. Tak jo, dáme nějaký stonebricky a šup, tak dobrý stonebricky máme, ještě to vyjde. Jo, ještě to vyjde. Dobře. Tam mají něco Dominiko, ať nežebrá potom. Jedna, dva, tři. Tak si to vem. Tři. I'm back. OK, já jsem se tím portu na ty cedulky, co jsme tady měli s těma souřadnicemi, byly tam akorát dvě vesnice. Aha, no tak to je nic zajímavého, není. Ani kovárna tam nebyla. No tak. To je k ničemu. Ty už tady koukám. To. No teďka jsem sem přišel, teďka jsem byl u těch vesnic, takže zatím jsem nic neudělal, dal jsem ti stone bricky už, takže jestli chceš, tak můžeme pomaličku začít. Dal jsem ti 300 taky, sám mám taky 300 taky, ale chci skopnout ještě tady ten strom a ať nepřekáží. Tak se pomalu začni, já se potom napojím. A jak ten most bude štít mít široký? Nevím, tak 4 bloky. Jo.
A dva ještě potom na každou stranu jako zábradlí, nebo jenom 4 bloky? Že ve finiši Ještě bude dva. zábradlí. Takže jakoby 6 celkově. OK. Jo. Tak jo, tady ten strom tady klidně nechám. Takže v jakými to budeme mít úrovni? My to budeme mít tady v té. Což znamená, že já to chci. Kde je střed? Střed je zhruba nějak takhle, ale je to v této tý úrovni, takže... 4... 5... 6... Potřebuji ještě hlídu. Tak a já bych... Co takhle zábradlí? Počkej, já už jsem do toho zahrnul ty dva bloky, teďka už to je 6. Aha. Tak to necháme už to. Co máš dobrýho? No chvílo. Jogurt. OK. Doufám, že lidem teď nejdám chutě. Uděláme jako jednoduchý mostík tady před řeku. Ježišmará, ten okurt si dal teď na ruku takový fail. What the fuck. No nic, tady to ještě tak v rychlosti překleneme. Tak. Já ti pomůžu. Tady to bude normálně taky ze stombriku, ne? Jo, co i to bude ze stombriku, pak ty kobly použijeme na něco. Trošku mám s tím jiný plány, já si bych to udělal až do té pouště, ne? Asi jo, a tady bych udělal. Takže tady to takhle ještě rychlosti překleneme. Já mám nápad, co udělat s těma cobblestonama. Jo, okej. Víš, jak jsou ty ploty z toho. No. Tak udělat ty ploty, jakoby. OK. To zní špatně. Protože jich vyrobíme i dost z toho, takže. Ale nějaký cobblestone nech, jo, ten. S tím nějaký něco teďka napadlo. Já si nechám. Tak. Protože tady to bude teda moc ze tří materiálů. Stone brick, cobble a dřevo. OK. A takový nápad, co udělat už. Každý to asi dneska všechno nestíhneme, už máme natočeno 8 minut, takže ještě jsme nic neudělali. No. Tam je to, jak to tam je, ta řeka tam pokračuje, nebo jak tam je? Jasně, to takhle obepíná. OK. Jinak asi nejdřív uvidíte Large Biomes, a tam jsme byli v Netheru, to bylo hodně failu. No, to jsme vlastně točili teďka tady před tím dílem. No trochu akční, tohle bude oddechovka. Jo, tak taky si to občas zasloužíme. No, potom souboji dneska, jako mám dost. Ty jsem musel chránit Gora svým tělem a stejně jsem ho neuchránil. A jsem to trošku popil, no ale ne. A šel si i v nějakých chvílích víc do souboje než já, takže se to dá prominout. A stejně se mi to nevyplatilo. No. Když já jsem taky měl na mále. A ty jsi mi se mnou utel, ne? Ne, ani jedno. Což se divím, jo, u mě je to zázrak, když nechci. Tak. Ježišmarja, kde jsi už? No stavím do té pouště, ne? No to jo, ale už jsi docela daleko. Já jsem nad pouští teďka. Já mám po celém okraji té pouště. Aha. No já tam vidím, jak tam jenom připejvají ty bloky. Jo, to se můžu kouknout na minimapu. No jo, ty jo. To je most jako kráva. A to ještě není všechno tady to. To já s tím mám plány trošku. Aha. Tak už tu naproti vám, že mě došly z toho brky. Mám jich posledních 15.
Takže zajdu do pecí pro další. OK. Tak už došli, takže já jdu do pecí pro další. A tady stavím. OK, kolik jich ještě máš? Co? Čeho? S tou mrknulo moc ne. Takže tak, taky udělám nějaký. Já mám 28. OK, tak ještě, tak ještě. Co ti to vyjde a... No. Kolik se přepálilo? A skoro stak. Do každý pece jsem dal stak. Je tam přepálených 55. What? OK, jsou ti tak nějaký další. Tak chytej. Dva. Takhle. Máš je pak ještě za sebou ty stombriky, jo? Jo. Děkuju za stombriky. OK. Měl bys mít nějaký dva staky, ne? Přes dva. Já mám ještě něco, co mi zbylo. OK. Tak, tyjo, mi natáče už 11 minut a hovno. Tak. Tady to chvilku zabere, jsem říkal, to dneska nestihneme ten most. No, ani tu katedrálu, další odkaz na video, což jsme stavili v Let's Buildu předek katedrály, která bude tak, já nevím, zhruba na 3 měsíce, na 4. To ne. No, do Vánoc, ne, bychom to měli mít hotový. Vždyť to bude brzo hotový. Jo, ale já myslím jako, že fanoušci to uvidí tak zhruba do Vánoc, protože 8 videí, že jo, než je všechny to nahrajem. A my nahráváme i klidně o týden nebo o dva díl. Záleží, jak moc budeš ten les byl vydávat. No. Tak já teďka jsem vydával 2 týdně. A i když už tam mám vlastně možnosti, ty máš, co vydávat. Ty máš... Tak klidně můžu vydávat video denně. Tak už to tady bylo. Ty máš ještě videa se Standou, ne? A jo. Pak ještě s jedním, se kterým jsme taky založili survival série, takže... Jo. Tak klidně mám teďka asi 10 na tom kanále připravený, takže já klidně říká, teďka si můžu vrhnout na to, co bylo dřív, video každý den. Což by bylo super, co? Jako já bych asi nestíhal se na všechny koukat, hlavně na videa, který natáčím, s tebou se nekoukám, protože koukat na sebe jako... To je jasný, jo. Tak o něčem. Nějakej stonebrick se vypekl. Ne, okay. Moc ne. Já se tam vybírá, takže tam toho moc nebude. Takže tak dej pís třeba další. Ok, dám vypís další, takže... Šutry jsou. No celá dost šutru. Tak, tady máme několik set šutrů a... Hele, kytička. Div truhle je kytka, tak to se může využít, nevím na co. No třeba na barvy, bo. No. Tak jo, tak. Počkej, mě napadla jedna věc. Jaká? Uvidíš. Co to zase bude? Nebo nic špatného. A je fakt, že ne, ty jo. Fakt už to nemáme. Tak, máme cedulky. Ale jo, někde se tady určitě najdou, tady jsou. Jo, máme. Kolik? Moc ne, ty hodě.
Tak. A hotovo. OK, já můžu rád pít další šutry, že tady už se dopekli. Se můžeš jít podívat, co jsem tam vzadu udělal. Kde? Tamhle. Za tebou. Tady. Jo, no, tady. A. Ah. 14.01, tam dobrý čas na to vyšel. No. Protože mě je 14 teďka, takže. Jasně, no. Já to pochopil. Jinak lidi, takový menší to, tak 8.9., což je za chvíli, mi bude 15, takže země bude velký klučina. No. Sakra, jsem ty stonebricky nějak nepředělal. Já je dal zpátky do truhly, no, aha. Dominikovo inteligence. Jo, no, já jedal zpátky do truhly, co to tam dělá? Nevím, se jí zeptej. No, spíš bych se měl ptát sebe, proč jsem to tam dal, ale... OK. Jo, to je most, až se potom kouknu na konec, aby viděl. A to ještě není hotové, tady to. Já to pak plánuji ještě udělat takovou těkovi tady křižovatku. Aha, to bude pěkně velký most. Že jedna by vedla tam, a tím směrem, kdyby jsme tam potřebovali, a druhá by vedla tam, a těm horám. OK. No, nahráváme 16 minut, takže. Tak to si již tak třeba postavím za kamerou, už bude čas. No, třeba. Tak, takže, připadalo se něco dalšího, jo. Něco. A něco jsem vybral. OK, tady bylo dalších 6 vždycky, takže... Dalších 40 stonebricků mám. Bum. Tak já se kouknu, kam až to vede. Už seš, se pomáčku blížíš ke konci, seš za půlkou. Jsem na konci. Mm-hmm. Tyjo. Jo, ta poušť je velká, jako docela. Jo. My jsme vlastně sem všech tý hoře, tak jsme furt měli jenom poušť nebo savanu. A ušli jsme nějakých 4000 bloků, takže... No to je solidní teda. Tak. Já ti tady však pomůžu dostavět, tady ten kousek. OK, už ti nepomůžu, protože už nedošli. Měl jsem jich 14. Mě už taky došli, takže... Tak vyberem to. Ach, všichni ti, aby jsem asi založil branchmine, teďka těch šutrů spálíme hodně. A taky, aby jsme měli víc surovin. No taky Nadia, máme jenom 6 obsidian, tak si můžeme už udělat portál a... Se hodilo. Dř. Tak chvilku to mají lidi rozstavěný, no. Liška běží k táboru, nese pytel zázor. What? To mi tady napadlo. A to mě došlo. Trošku i parodie na českou básničku. Když já neměl pytel zázvoru, ale pytel stombriku. Tak a takže... Takže jsme to zase ne to. Já musím chvilku počkat, tak já nevím, tak... Já tak vím, já co... pro... Já vím, co půjdu dělat. Já to vím, já zmizím. Kde je ta voda? Tady. Ty pičo, tam nedoletím, dobrý. Co je trošku letěl? No. A tady chci nakopat nějaký písek, ať máme. Potom, až budeme dělat tu stěnu, tak máme na bokra. Tak, tady máme... Sakra.
Jo, vlastně s Lenym už taky nebylo dlouho video, ne? Ale včera jsme hráli, takže už je zase připravený. Aha, tak to je dobrý. Ale to bylo teď hlavně, že měl brigádu, takže neměl moc času. To vím, no. Takže... Protože já vím, že mi dělá banner to. No a říkal, Se že Rika mu... už mu skončila, že Rika už by zase měl mít trošku víc času, že Rika už to na sebe trošku pravidelný. No. Já jsem se ho vlastně ptal v pondělí na ten banner a říkal, že příští týden, tak mu napíšu asi ve středu. OK. Třeba to do té doby i bude, že tomu nebudeš muset ani psát. No. Jsem měl pocit, jako bych se mu někdy občas musel popohánět. Si zvykneš. Jsem si zvykl. A to není pocit, to je fakt. No, mobil je docela steklej, když jsem mu to jednou napsal, jo, ale... Já byl samozřejmě míru milovnej, takže... No. Tak já mám 64 a 16, já ti to hodím, abys měl taky nějaký ten písek tady za tebou, je? Já už mám 400 taky, takže. Dojmáš máš 5. A chci skopnout ještě tady ten, já chci skopnout tady ten úsek. A praskla mě lopata, tak už to neskopnu. Nemáš ještě? Lopatu už nemám. A ještě tak tady to třeba někdy jindy skopnu. Tak mezi tím se určitě něco přepálilo, takže se vrátíme zpátky. Jo. Když tak dáme do trhy a už to snad doděláme. Tak, kaktus. Jsem nakopal nějaký kaktus, ať máme. OK. Ale ona možná bude chvilka času na to natočit ještě něco. Tak co jsme dali parkour? To ne, spíš ten let's build, že bychom pokračovali. OK. Že parkour ten je tak na hodinu. S nervama. Tak to. Tak včera jsme to skákali. Vlastně nebylo včera, to bylo ve středu. No, Ale skákali minule. jsme to hodinu. Skákali jsme to 3/4 a když se mu jak sám nedařilo, tak teďka i sám bude. Teďka už jsem to testoval a fakt ten server jde v pohodě, takže teďka už sám pro mě bude i víc dařit, si myslel, že já si myslím, že to máme i už na za půl hodinky projít tu mapu. Tak to můžeme projít ve středu, až budeme mít točící den. Dobře, a tu středu to vlastně budeš mít jak ještě? Protože tam asi To budou moc vím nejdřív úplně asi až ve jasně. tři. Jako tu středu. No. Jako tu středu. No dobře, budou moc nejdřív až ve tři. Aha, Takže odpoledne potom mi tu už čas nebudeš? To ne už. Celý dopoledne plus ještě od 2 do 3 jako dneska, no. Tak Nic. teoreticky... Tak při nejhorším s tom můžeme třeba mít natáčecí, já nevím, v úterý nebo ve čtvrtek, když budeš mít ten čas nějak dobře udělaný. Tak teďka čeho přes všední dny budu mít spíš čas až odpoledne, tak si řekni. V úterý by to šlo odpoledne. Jo, a v kolik asi? No hned tak budeš moc. Takže máš čas celý odpoledne? No nějak do 6 do 7. OK, tak to bude z času. Ale to ještě nevím, v kolik to bude, protože jdeme ven, jo. Pracovně, takže to nevím, v kolik se vrátíme. Ale Okay. to by mělo být v pohodě všechno. Tak máš ještě taky stombriky? Mám stony, tak já předělám stonebriky a... Tak než tak dvě, já to půjdu dělat a... S tebou jsem. OK, to jenom stačí, takže já to půjdu dělat, lidi a... No, 25 minut, tak... Jo. Budeme chtít dělat ještě něco, tady to asi, tak dodělám za kamerou, jestli bude někdy čas. Asi ne. Tak co budeš chtít dělat teďka?
Jako po to, jako myslíš po tomhle natáčení? Ne, teďka až to dostaneme, protože to bude za chvilku. No, nevím, tak můžeme to ukončit, nebo nemusíme, to záleží na tobě. OK, tak uvidíme. Tak máme 45 ještě minut, tak na to v tomhle buildu to posunout, že bychom mohli. Dobře, takže budeš chtít pokračovat z bodu, nebo ještě dělat parkour. Jo, tak ten let's build, ať OK. máme ještě větší čas, ať ten předek máme třeba dokončený. Dobře, Ježíš, projde zase to. někdo otravuje na Discordu, někdo umře dneska. Kolik děl, že dnešní cíl byl splněn. Most máme Ano. relativně základy postavený. Relativně dost, takže. Tak. Tady máme kámen, ten mrskneme sem. Počkej, co tam dělá kaktus, ten dáme sem. A co tam dělá kaktus? A ještě se asi vyspíme, ne? Ať máme na příští díl krásné světlo. Ale ještě nejde. Když tak to zatím ukončíme. Jo, takže se rozluč. Tak jo, jak mi to teda pro ukončíme, děkuji za shrnutí, doufám, že se vám to líbilo, pokud to nezapomeňte ohodnotit, rádi si vaše hodnocení přečteme, no. A Prostě, čau. mostík je hotový, z části tak z 30% a no, asi někdy u dalšího dílu zatím. Ahoj. Ahoj.